Nabízím čtyřletou zkušenost v oblasti doprava ve Zlínském kraji. Chci pokračovat ve výstavbě rychlostních silnic ve Zlínském kraji. Chci pro slušnou jízdu kvalitní a bezpečné silnice. Chci v oblasti železnic nové dopravní prostředky a výstavbu důležitých železničních projektů a velmi se zasadím o to, aby se intenzivně rozvíjely cyklostezky ve Zlínském kraji. Chci, aby doprava ve Zlínském kraji byla na takové úrovni, aby Zlínský kraj byla dobrá adresa pro slušný život.